ještě jedeme. Zase na druhou stranu budete sedět. Ide. Ideme električkou. Takovýmto vláčkem jdeme, jako takový krásný malutky tam. Hlavně, že se převrátíme. Skokolejka, no. Je jen jiný prso, no, tam mám. Tak ho nemám. A jedeme. No, on tady pojede pomalu přes ten most přece. To vždycky slyšíte, který jdou pomalu.